Při online výuce často narazíte na to, že chcete žákům sdílet okno nějaké aplikace a zároveň byste rádi měli přehled o tom, co se v té třídě děje. Chcete mít neustále jakoby kontakt se třídou formou nějakých náhledů, buď třeba v Google Meet nebo v Teamsu. Tak pokud máte dva monitory, tak asi nejlepší způsob je dát si tu aplikaci, se kterou komunikujete, na jiný monitor a mít ji tam, abyste měli neustále přehled. No, ale co dělat, když dva monitory nemáte? Dá se to částečně obejít i na jednom monitoru. Otevřete si ty dvě aplikace, tak vidíte, já tady mám ten Meet, pak tady mám okno s nějakou aplikací, kterou chci sdílet a potom třeba na ten Meet nebo na Teams kliknu a zmačknu window a šipku doleva. Ono se mi to takhle zarovná na levou polovinu obrazovky. Teďka tady to okno, které chci sdílet, tak úplně stejně dám zase window a šipka doprava. Ne vždy vám to ale takhle bude vyhovovat. Třeba vám bude připadat, že pro tu aplikaci máte málo místa. Takže když najedete kurzorem mezi ty dvě aplikace, tak se tam objeví takovéhle dvě šipky a můžete posunout a změnit si poměr těch zobrazených stran.